Ahoj, zdraví vás King od 19. dílu ze série Days, Jeleni ostrovy. Máme tady tu volnou verzi, nebo takovýto volný pokračování toho nového začátku, kdy jsem říkal, že jedeme na jeden život, to znamená žádný riskování, budeme to hrát velice opatrně, i když to zatím teda nevypadá, moc se mi nedaří, snad se to vylepší. Jinak jedeme bez střihu, to znamená, že budete trpět se mnou, já trpím prostředím a špatným nutem a vy ještě musíte trpět, že to sledujete. Když to sledujete samozřejmě jako dobrovolně, tak máte trošku sklony k masochismu, ale budiž vám přáhnu, když vás to baví, tak se sedněte a pojďte se podívat, jak se nemá hrát Dejsko. Takže se vrátíme zpátky na Jelení ostrovy. Uvidíme, co nás tam čeká. No, jsme zpátky. Právě jsme se opět vyzvraceli. A koukám, tady se nám s dezinfekcemi roztrhl pytel. Dezinfekce všude. A to je něco, co zrovna moc nepotřebujeme teďka. Přemýšlím, co dál. Jo, vypnem si ty, to se spustilo. A půjdeme do dalšího města, tady se ještě napijeme. A pak půjdeme tady na tu druhou značku. To je dobrý, teďka se mi neoznačila, protože nevím proč, je to jiný den. Teď už je to jednička, aby jsme viděli, která je která. Takže to je první bod, ten je tady 50 metrů. A uvidíme, jak to bude vypadat dál. Teďka asi tady nic nebude, že jo, když jsme tady. Nic, jasně. Já už tady asi nic prohledávat nebudu dál. Půjdeme se kouknout. Vodům dál. Pozor, tady něco je. Jo, to je ten cement, co tu byl a je tu další zásobník. Asi ty zásobníky začnu někam dávat. A ty náboje bych měl potom přehled. Bych potřeboval něco do ruky, aspoň jednoduchýho na střelbu. Já chci tady odsaď už vypadnout, tady už jsme byli dost dlouho. A tamhle je zombík v atraceně. Potřebuji napít u té sputny. Nemáme ani blbou pet flašku, nic. Tady nejsou stromy ovocný. A pak půjdeme tady po té silnici, teda od toho zombíka. Už tamhle jsou garáže, no ale... Těch baráků je, ale nechci se tady moc dlouho zdržovat. Pití je tady vždycky tak zlouhavý, než se ten žaludek naplní. A pojďte se, po tom zvracení už mám jenom 600. Tohle je nepříjemný, velmi nepříjemný stížení. Já budu muset běžet jenom poklusem, nebudu smět tryskat, protože bych měl úbytek tekutiny a ještě do toho zvracení. Se naplň. A když seš vyzvracený, tak se tam toho vejde, víš? To mi povídej, tak já se s tebou napiju, já tady mám kafe. A už jsem plný. No, tak, vyrazíme. V další studni bychom měli vydržet. Takže tady opravdu už se nechci nějak, ještě se kouknu asi tady do té garáže, protože tady je úplný prd. Tady je furt ten klíč. A kouknu se do toho baráku, ale pochybuju, že by ani nebudu zavírat za sebou dveře.
Ale to není zrovna nejšťastnější místo. Tak nic, mažem odsud, zkusíme štěstí někde jinde. Tady jsme toho moc nenašli. Já budu brát jenom když tak eventuálně baráky při cestě, nebudu to asi šmejdit celý, uvidíme. Je rozbořeniště, tam nevím, jestli tam něco vůbec. Občas tam je docela pěkný domek. Já bych potřeboval tu brokovnici najít. Ježišmarja, tady neprolezu. Ta by mě udělala radost. Vím, že někdy něco bývá, ale tady zrovna teda ne. A je. No, tohle je neštěstí. Jeden. Je to zadělaný. Vlezu tady tou dírou, jo. Toho baráku bych se rád podíval k sakru. Kde je ten druhý? Já to risknu, jsem nakažený. Bohužel mě zaregistroval, takže se to bodnutí nepodařilo. Ale nic mi neudělal. Co máš u sebe? Paštičku. Tak to je dobrý. A pozor. Ještě to není. Jak potřeba brousek jako prase drbání. To znamená, abych potřeboval aspoň někde krumpáč, roubovák, perlík, abych si mohl někde kámen uloupnout. Bez toho budeme ztracený, nebo najít nějaký jiný důvod. Počkej, tady doufám, to není tady dveře do kořán, jasně. Tak, tady není nic. Hele, MK2 s jedním nábojem. To si dělají srandu. To je to, o čem jsem mluvil, ale není ani tak moc poškozená. Ale nemáme do ní munici. Už je přece jenom trošičku lepší se s tím chodí. Hlavně, když ty zombíci jsou někde na nějakém otevřenějším placu. Tady to teda... Asi to trošku... Musíme vzít do rizika. No, vidíte, tohle je přesně. To je potřeba najít, zaběhnout s tím obchodníkovi, prodat to a koupíte si léky, koupíte si vybavení. Máte všechno, včetně zombíka. Teď jsem ztratil úplně směr, do tamhle jdeme. A tady byl taky u toho autobusu někde zombík, jestli se nemýlím. No jasně. A ještě jsou mezi náma svodidla, to nemám rád, jestli mě uslyší, jak dupnem. To je další. Zase do prčice pohnul, dřív než jsem ho stačil bodnout. Co máš u sebe? Tak pojď. Že oni jsou tady dva. Tak to nevím, jestli bylo nejchytřejší. To uděláme jinak. To musíme udělat jinak. Ježišmarja, tady chci, šup. Otevři to, vole. Ajajaj, já jsem si zavřel nos. Šup. Uf. Dokonce dvě seknutí, co jo. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý. A horší to být už nemůže. Nejde to.
musím až počkat, až se sklidněj. A potřebuji se dostat na tu terasu, na tu verandu teda, ne na tu terasu. A je potřebuju nalákat sem. Kde ten druhý? Do prčic ten ty dveře. No, to je přesně to, co jsem nechal. Do prčic. Blbec, já se sem narazil do dveří, idiot. Já jsem si chtěl tam přes ty okna verandy zabít a... Ještě jsem nakažený, že toho nemusím litovat. Kolik mám ještě zdraví? Je 91, to jsou všechno jenom povrchové zranění, to ještě jde, ale... Kdyby aspoň něco měli u sebe, já za chvíli budu mít kompletně... Ale ne. Já budu mít za chvíli kompletně zničený hadry. No, jestli už je nemám. No, mám. Ty jo. Tak jsme na tom extrémně dobře, tady s tím taky. Já teda nevím, mě tady připadá, já jsem nenašel sirky, žádný normální nůž, sekirku, kastrůlek, pánvičku, flašku na pití, šitíčko, takový ty vanilový věci tady prostě nejsou. Já je tady jako nemůžu nikde najít, já už na to prdím, já už se tady nebudu zdržovat. No tohle jsem zrovna potřeboval, kde seš, no a ten se sklidnil, že jo. Proč vždycky jednou mine ten hajzo, asi nic u sebe, bo mačetu za chvíli přijdu. Jo, to jsem tady byl, blbec. Jo, já jsem to říkal, jo, tam jsem to chtěl jít. Původní cesta měla být úplně někam jinam, jiný záměr. Toho jsem, myslím, nevím, jestli jsem ho prohledával. Páska. Tak, jak to tady je s těma batovama? Páska nebo šití? Tak o batoh nepřijdem. Jsou úplně dorvaný. Ty brďo, ale totálka. Páska je kde? Protože to zůstalo ještě furt u ní. Totálně dorvaný. Tekutin skoro 2000. Tady máme další svačinku. Tak jdeme do dalšího baráku, no. Potřeba bych nějaký hadry teďka už. Teď jsem tak dorvaný, že... Musím být rychlejší, než ty zombíci se zpamatujou. Pletená čepice, jak jsem na tom s tímhle tím. Poškozené. Je to sice zničený, ale je to teplejší. Když najdeme šití, můžeme to opravit. A když mě tady připadá, že... Tím si nebudu zatím zaneřáďovat sloty. Tak co máme tady? Nezavírám. Úmyslně. Protože nebejt těch zombíků, tak jsme toho teda moc nenašli. 42, to je mi part platný. Opět možná dobrý na prvý. I když ono tam to má, jo, to nemá na zbraň, to má jenom na nůž, na čutru. Přilbu nechci, ty nesnáším. Takže tady opět nic, nic, nic. Tady u toho auta jsem byl, nebyl. Mramburky. OK.
ještě pořád nám stoupá předešlý jídlo. A teďka jsem, aha, takhle, pozor, já jsem naslepý, kam já to jdu, jo, tam, takže se vrátit na hlavní. Asi nic nebude, co pod tím stanem. To asi je pravděpodobný. Ta pod stanem, jsem blbec pod tou sítí. Tak prosil bych chvilku klid od těch zombíků, když pro vás je to asi zajímavější. A hlavně mě sledovat, jak se s nimi vypořádávám. Pozor, tady je auto. Kde nic, tu nic. No, můžeme, už nám klesá jídlo, tak můžeme postupně doplňovat. Do 5000 máme ještě daleko. Máme další barák. To měli projít toho co nejvíc dřív, než se objeví zase místní. Tričko skoro zničený, já potřebuji nějaký slušnější hadr. Když já tady to tričko mám úplně, nebo já mám vlastně třeba to mám mikinu, ne tričko, já mám úplně zdevastovaný, takže to je úplně, jak kdybych neměl nic. Totální devastace, až tak po sobě uklidíme, až tak to spálíme potom, mekovku nechci, až projdu ten barák, kde není nic, tak se objeví, jdeme do dalšího. Stoupá nám naštěstí zdraví, tak je to dobrý, ježišmarja. Nic není. Krekry, tyjo. Pro boha, tady není fakt nic. Jsem docela zaražený teda, tohle je. Není o tom, že to je hard, to je... Pánské sako. Skoro zničený, to je po ničem. No, tak... Tady... Absolutně není vanilový loot, ale vůbec, absolutně, ten tady vůbec prostě není, těch baráka. Takže to je opravdu asi loot, sice je hard, ale jsou spíš na serveru nějaký věci, které se dají najít k prodeji, vlajka. A vidíte, už můžeme stavět, ten rotérium nepotřebuje. Tohle asi nebude server nastavený pro hráče, jako jsem já. Což má teda svou určitou logiku. Ať se podívejte, tady není ani špinavá ponožka, ty. Tady fakt není nic v těch barákách. První flinta, Sporten 22. Nejhorší, co může být. Stejně když najdu 22. patro, jinak budu používat tu tichou zbraň než tohle plivátko. Protože proč na sebe upozorňovat? Ono faktem je, že tady není žádný loot, ale taky to nejsou zombíci, no tak. To je sice hezký, ale pro člověka, který potřebuje přežít, je tohle tak extrémní, že to je až malinko otravný. Teď
teďka nevím, jestli jsem byl tady, ale jsem nebyl. Ztrácím přehled. Co ani nezavírám. Aspoň ta kudla. No, takže máme náhradu. Já potřebuju opravdu nějaký normální věci, běžný, odpadový. A další paštika. Vybíleno, ale úplně. A nepoškozené. Slávy kopec. To se divím. Tak, to bychom měli. Třeba bych ještě kaťata. No. A už se objevili zombíci, už jsou tady. A já půjdu odsud pryč, teda vždycky vezmu těch pár baráků, co můžu. Tady ty jsme prolejzali, že jo, jo, ty jsme prolejzali. A kterým směrem já to vlastně vůbec potřebuji, teď jsem se tak zamotal. Počkejte, já si smažu ten... Co to bylo? Tohle jedničku si smažu, ať mě nemáte. Já jsem se málem rozeběh, jo, a teďka půjdeme kolem těch zombíků, jasně. Tady je vlastně ta studna, takže já tady musím. Kvůli tomu jsme sem šli. Máme další zombík, další zombík. Tak. A v klidu, v pohodě. Takových těch šoků běhacích už bylo dost. Teďka nevím, jestli je ke mně zády nebo ksichtem, já to vůbec nepoznám. Když jakmile přelezu přes pol, tak to bude zase zvuk. Co u sebe má? Sušené jabko, to je tady ze země a ta má u sebe skoro zničenou čepici. Tak zkusíme dámu dvě. Když bych to měl hrát trošku na vážně, a tu slyším ještě třetího někde. Jo, tadyhle do prčic, ježišmarja, jo, on bleje. Tohle nemůžeš blejt v leže. Ale ještě si, no, ještě si do toho lehni, ale. To v tom vyválej. Musím počkat na staminu, jo, ta se mě dobí, takže vždycky jak se vybleje, tak se chvíli nemůže hejbat. Tady jich je moc kolem mě. Ne, to je nějaká slepice, pozor. Ta je ke mně bokem, to by mohlo vít. A u sebe nemá nic.
Tyjo, sekirka. A já se k ní nedostanu, nebo co? Sebrat. Zaplať pámbu za ty dary. Já se tady zavřu na chvíli, když to... Proč tady nejsou dveře? A nejsou. Tady to je garáž, která nemá boční dveře. A já tady slyším někde... Zase u sebe nemá nic. A je tady nějaký jabko? Je? A ty hadry jsem se chtěl podívat. No. Paráda. Pravdou je, že takhle v těch hustěji zabydlených oblastech se líp těm zombíkům přichází ze zadu, že? Protože tam je velká pravděpodobnost, že se schováte za nějaký roh. Přeci jenom jde otevřený prostranství a jsou ty vzdálenosti mezi budovama nebo mezi překážkama velký, tak tam se to dělá hodně blbě. Tady je ta studna, kterou hledáme. Tam jsou nějaký hadry. To prčit, já jsem si tě úplně nevšiml, ty vole. Jo, šeptej si. Tady nikdo není. No, jo, fakt tu nikdo není. Jo, to je brašna, ty vole, to není. Je tam něco v ní? Když už tady kvůli takový kravině riskuju. Abych se potřeboval kvůli pití zbavit. To prdele, tam se nemůžu ani vleže podívat. Tady jsou dokonce dva. S kašlem na to zkusíme se napít nepozorovaně. Tamhle je hasičárna. Jídlo, voda, sice se musíme držet od studny ke studni, ale dobře. Zatím ne problém, jídlo je celkem v pohodě. To se dá celkem i najít, ale... Nevšímej si mě, jo? A my přes ulici druhá, na to nebudu riskovat. Jsem tu kvůli vodě. Tady znervozně je ta slepice. Proč já mám furt pocit, že tady ještě někde je nějaký třetí, ale to je asi jenom... No, tak co tomu říkáte, takovýhlemu stylu hraní? Nevím, já jsem napnutý, že jo, mě to baví, ale nevím, jak se na to kouká. Žaludek je plnej, tak co, uvej, kamaráde. Tady se to vyprdneme, projdeme si tamhle sklení. Když jídlo říká nás, teď tam je další zombík. Tady je další do prčic. Už je jich tady moc na mě. Musím to chvilku uklidnit. Školní taška, ty. No tak. Ale teda tohle je fakt. Se musím zeptat Dexlana, jak je možný, že tady nejsou základní EV nosy, že jo? Ne, není. Jo je. No a je to v pytli, dámo. A ona oni sem vešla. To snad není pravda. Já se na to vykašlu. Už to budeš mít jenom batoh. Jasný. Počkat, ale já bych mohl do ní, když už tady ji mám, tak bych do ní mohl strčit ty věci, co nepotřebuju. Ať zmizej ze serveru. No to moc není tady na to likvidaci. Dobře. Já už mám jenom dva dezinfikovaný hadry, tak moment. Ten je úplně zničený, z toho nic neudělám. Tak teď jsme za
zabezpečený. Můžeme se v klidu najíst. Musíme počkat, až se sklidněj, to vědí, že se tady něco dělo. A jak jsme na tom, to je v pohodě, úplně v pohodě. To jsme opravovali. Není to tak úplně nejhorší. Tak co? Můžem? Je tu na můj vkus moc zombíku. To musím brát trošičku na prasáka. To znamená zrychlený přesun. Tak, dobrý. Ledvinka, to mě nezachrání. Kol 911. Do čeho já mám zásobníky? P1, tohle to. Musím hlídat, abych nešel potom s červenou mačetou na někoho, to bych ho asi těžko něčím píchnul. Za barákem je někde. Strachy mluvit, aby mě neslyšeli. A ho nevidím, takže ten bude někde tamhle v křoví, jasně, a hasí zase čárny. Tam se chci dostat nepozorovaně. Kdyby se to podařilo, ty brďo. Čelovka. A furt lepší než baterka, že jo? Sice poškozená, ale furt lepší než to držet v ruce. Já mám tu baterku tady. Tak to přeřadíme jinam tohle. To bude pak na vyhození. Tak se pohneme, koukneme se, kde je, jaká je nová situace, kam se kdo vydal. Tam to bylo přes ulici. A i ty asi čárny, ty nemám rád z jednoho prostého důvodu, protože oni mají 150 000 dveří. Do prčic, jo, tady je takhle velký ten, on to nevyleze. On tady nevyleze. Ježkovi oči. Tak do dalších dveří. Proto to nesnáším úplně, protože si, když tady ta budova naproti je středisko, tak tam půjdem. Prolezem to tady. Hasičské kalhoty. Poškozené to prčit, to zabírá takových slotů, jo. Musíme nějak porovnat jinak tady. No, prolezem si to, já to tady zkusím pozavírat. To prčit, a ještě musím ven takový. Mě fakt někdo nevlez dozad. A dnešní prohlídku ukončíme, tady jsme byli. Tady není nic, kdyby tady byla taková ta velká hasičská sekerka. To už je dobrý argument, když vás zombík vidí. Tak s tím se už s ním dobře diskutuje o tom, že vás vidět neměl. Je to takový argument na přesvědčení. No ale tohle... Ty brďo, tak takhle prázdnou hasičárnu, kde není nic, přilby v oblečení. Tak to teda nevím.
A tam no to středisko má taky 150 vchodů a východů. Přemýšlím, jak to udělat nějak nepozorovaně, protože opravdu. Potřebovali bychom najít oblast, nejlépe dva, a ježišmarja, on je přímo v té lékárně, v tom zdravotnickém středisku. No, tak to máme radost. Co je hasiči? Bolí tě hlava, že tam je to hasič, ne? Nebo co to je? Jo, je to hasič. A to jedno bych měl zvládnout. Ale on by mohl mít něco zajímavého u sebe. By mohlo být, ne? Vždycky nevím, proč ten debel, když podřízne, proč si stoupne. Má mít přilbu u sebe, ne? No jasně. Tak to je zrovna to, co jsme nechtěli. No, takže řeknu to naprosto jednoduše, co tady máš u sebe. Počkej, já nejdřív pozavírám dveře všechny. Aby mě sem někde neběhl. Někdo? Jo, dobrý, tady jsou zavřený, tady. Tak, co máme tady? Odběrová sada. Solný roztok. Lékařské tričko s 12 slotama je platný, když tak potom eventuálně hadry, ale já jsem něco chtěl. Si tady otevřu, jestli bude klid. Je tady klid. Pojď sem. Já ti něco věnuju. Na ten onen svět, abys neřekl. Poškozené hasičské kalhoty, montérky, moment, já se tady ještě převlíknu. Protože ty montérky jsme na tom jak skoro zničený, jasně. Hasičský máme o něco lepší. Tak se to zase tady ručně jakhle přesťuhujeme, zase jsme získali nějaký sloty k dobru. A šup, šup. To dám sem a tyhle dvě věci uklidíme. Tady po nás není bordel. Jo, tyhle ty dvě věci neuklidíme, když tak z toho lékařského si pak uděláme hadry. Nebo si je můžeme udělat hned, když máme v ruce tu mačetu. Já tady doufám, že tady něco najdeme, nějaký lékařský materiál, protože ta infekce mě už malinko krká. Tak, projdeme si to ještě v klidu. Tady teda není nic, tady to zavřu. Tady máme zavříno. Tady není nic. Tady taky nic. Záchranářské kalhoty, hasičské kalhoty, opotřebené, nepotřebujeme. Můžeme to zpracovat zase na hadry. Máme. Protože jak koukám, tak to vypadá, že tady najdeme taky velký kůlový. Což je teda velmi nepříjemný. A se té infekce nezbavím. Sice jsem na tom říkám, je to jenom nějak něco, to, že se občas vyblinkáme a jinak v pohodě, ale tady nebude ani jeden obvaz, jo. Ježíš Maria, potřeba živočišní uhlí. Tohle si myslím, že nám je úplně, ale úplně na dvě věci. Poškozené, nepoškozené. To tričko má 12 slotů, tohle má 2,40. No to bych byl idiot. To tričko si dám do toho. No, už to se bleje.
Pěk a hezky zelený to máš, kamaráde. Fuj, tajba. Jsme si to dali v přímém přenosu. Vůbec se mi to nelíbí. Uvidíme, ale ty kodejnovky, ty jsou jenom nějaký, to jsou nějaký, že vám to jenom jakoby energii nebo něco, to je o ničem úplně. Ale vezmeme si to. A, tak, bašti. Dobrý, vážení přátelé, já se tady zavřu. Uběhl nám další čas. Jsem trošičku malinko rozčarovaný, protože tohle, no uvidíme, nebudu nic říkat. Až se někam přemístíme, třeba to bude lepší. Třeba se někde zadaří. No. Takže nám končí 19. díl. Našli jsme nějaký zásobník, něco, máme sekerku, našli jsme kudlu, ale jinak teda celkově, že by se nám nějak vylepšila situace, to se nám nevylepšila, potřebujeme nutně živočišný uhlí. Takže příště se vrátíme ke studni, napijeme se pořádně a vyrazíme někde podle mapy do nějakého většího města nebo někam k nemocnici, nebo já už nevím, prostě tady jsem trošičku bezradný. Takže to je pro dnešek všechno, já vám všem děkuju za sledování a mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.